starten Sie bitte, ja? Jo, v Nissanu. Čověče, mám dojet osmej. To jsou hodní na mě, no. Lidičky, řeknu vám, dneska jsme tam měli ty brdo lidičky z Prahy. Tak nic proti Prahe, jo, ale... Samozřejmě, kdo to nepochopil, říkám to schválně, ale ty brdo 8 hodin jsme tam řešili taky kokosoviny. Až normálně se mi z toho chtěl brečet, no nicméně, to není předmětem tohoto videa. Já jsem rád, že jsem se dostal do nového týmu. Což znamená, že už nemám tu svoji krásnou motorku, kterou jsem měl. Ale mám nějakou reálnou ze šampionátu. Počkat, to je tady taky? Jo, to je tady taky! Aha, tak to jsem v té recenzi docela kecal. Já myslel, že to je jenom když máte vlastní týma. Vy můžete vyvíjet motorku, i když... jste jako v reálném... To je dobrý vědět, tyvo, když je ta recenze 4 měsíce stará nebo kolik. To je dobrý vědět, ale. No jak což, no. Dělou se horší věci v životě. No uvidíme, jak se mi bude dařit v novém týmu. Na okruh, pokud si vzpomínám, tak jsem uměl celkem jezdit. Takže předpokládám, že budu tak poslední. To jsem se hnal. Tady úplně zbytečně AI brzdí. Já mám přesně 27 vteřin, to je hezký. Tak co bych vám řekl k programování dneska, no? Jo! To se mi stalo a nesouvisí to s progresem. Jsem... Nebo takhle začnu, jo? Jak já dělám tam tu svůj, ten svůj projekt, jo? Tak tam je to dělaný tím způsobem, že to má fungovat i co by, jakože offline režim, jo? Co to znamená? Znamená to v podstatě to, že vy si vygenerujete v tom našem systému definici toho dotazníku. Jo. Kdo to neví, tak já dělám jakože dotazník, jo. Mám na starosti. A tam si prostě vygenerujete definici, no, vygenerujete si takhle, vygenerujete si soubor, v němž je uložená ta definice toho dotazníku. Jo. To všichni chápou. A teď prostě si vezmete table, jo, vezmete si prostě HTML soubory, kterým já dělám. A vezmete si je, dáte si je na tablet, na počítač, bez internetu, na cokoliv. Spustíte to, vložíte do toho ten soubor s to definicí, můžete vyplnit ten dotazník a ono vám to uloží soubor, v němž máte ty odpovědi a můžete přijít do toho našeho systému a nahrát to tam, jo. A to je celý. Řekl jsem to hodně zjednodušeně, ale to je celý. Jo, v čem je to dobrý, nebo proč, k čemu to je? Je to z toho důvodu, že prostě, že jo, když nějaká ta paní někam přijde, tak má sebou třeba no takováhle představa, má sebou tablet, vyplní s tím člověkem ten dotazník a čágo, hotovo. No to je celá myšlenka, ty vole, musím brzdit. To je celá myšlenka, jo. Tak samozřejmě vzhledem k tomu, že to je offline, tak já jsem to celý napsal v JavaScriptu. Jo, generování toho dotazníku, no vzhledu toho dotazníku, otázek a tak dále a tak dále. No a sranda je v tom, že jsem to musel jako, že jsem prostě vzal ty svoje, to svoje generování v progresu, který jsem napsal, kde dynamicky generuje HTML, a celý jsem to přepsal do JavaScriptu, jo. No a teď, protože ten jeden dotazník, no dva dotazníky se generují úplně stejně, s tím, že ten jeden dotazník tam má ještě má to stejné otázky, ale ten jeden dotazník je tam ještě na začátku rozšířený o nějakých 6 otázek, jo, no 5, teď to je jedno. Tak jsem prostě, teď jsem to přepisoval v tom JavaScriptu a udělal jsem si to tak, že jsem si vzal tu funkci generuj otázku, udělal jsem si ji novou a posílám si tam i zkratku, jo. Toho dotazníku, abych věděl, jestli tam má vygenerovat těch prvních 6 otázek nebo ne. A teď byla sranda, že teď jsem to prostě jako, celý jsem to přepsal, spustil jsem to a ono to furt nefungovalo, ne.
říkám, ty bro, jak je to možný, ne? Generu, úplně prostě rozhašená tabulka, jak svině, říkám, ty bro, co je, ne? Tak jsem si začal říkat, hele, třeba ta zkratka, třeba jak tam posílám zkratku toho dotazníku, třeba je to blbě, jo. Tak jsem si začal alertem vypisovat tu zkratku. Hej, já jsem normálně čuměl na to. A mě to vracelo 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2. Jo, to mi vracelo jako pro každou tu otázku, jo. Tak jsem na to čuměl, jak je líto. Říkám, ty fuck, je to možný, ne? Zvlášť ta srana, ne, že jsem prostě měl jsem switch. Teďka budu mluvit trošku pro ty, kteří tomu rozumí. Měl jsem switch. A prostě měl jsem úplně suverénně propadávající case, jo, prostě case start, pomlčka HSDN, generuj otázku start, jo. A jsem posílal jsem tam tu, ten dotaz. Teda, chci říct tu zkrátku nakonec, v té funkci. Jako vstupní parametr. A úplně suverénně prostě jsem si říkal, ty vole, tak jak je to možný, ne? Tak ten case projde, prostě se tam dostane, a když tu zkrátku pošlu, jak dostanu v té funkci, tak jako mi to vrací 0, 0, 0, 0, 1, 1. Říkám, ty vole, co to je, ne? A nakonec jsem zjistil, že jak jsem to kopíroval z těch, jak tam mám různé otázky, jako různý způsoby generování těch otázek pro různý dotazníky, tak jsem prostě a jednoduše vzal dotaz, vzal jsem, skopíroval jsem definici té funkce z jedné verze a tam v tom dotazu jsem ve skutečnosti použil jinou zase funkci, takže mi neseděly parametry. Tím pádem samozřejmě se tam nemohla poslat správně ta zkratka, jo. Ale mě prostě fascinovalo, že prostě JavaScript to vůbec neřešil, že to je blbě napsaný. A suverénně mě pouštěl, prostě to mě fascinovalo docela. Taky jsem si mimochodem všiml, že mám jiný tady toho... Já nevím, jak bych to nazval. Prostě ten... No já nevím, jestli se tomu dá říkat tachometr. Je pravda, se v autech moc nevyznám. Motor. Tím spíše v motorkách, ale... No jako rozumím, si tady to vpravo dole, no. Jo, takže prostě JavaScript úplně suverénně. Jasný, vůbec mi nevadí, že ti nesedí počet parametrů ve funkci, já to tam prostě pošlu a jedu. A pak jsem to spravil, už to bylo dobrý. Ale fakt to bylo fascinující, prostě JavaScript, jo, jasně, pohoda, kámo. Je teda pravda, že to bylo spuštěné v Mozile, no, otázka, jak by se to chovalo třeba v IEčku. Což IEčko, mimochodem stará verze IEčka, je prasárna jako svíňa. Jo, prostě věci, které fungují v IE 6, IE 7, IE 8, tak IE 5 prostě nope, fuck you. Což je blbý, protože v progresu právě jak je tam ten integrovaný C Sharp, tak oni tam právě použili nějaký IE 5, jo, nebo takovou retardovanou verzi IE 5, takže je to ještě horší. Jo, možná sletím, dobrý. Jo, všimněte si, jak té hře vůbec nevadí, že jsem byl mimo tráť. Mhm, tady taky nemusím brzdit, už si vzpomínám. Ještě mám 6 minut, jo, já jsem nezatáčel. Počkej, to jsem dokonil. Ty se budu soustředit na jedno kolo, asi to střihnem. Jsou desátý. A nevím, koliká to je můj rival. Nebo rival, no tak tak v podstatě rival, no. Je momentálně v boxech. Co tady je přes obrubník? OK. Aj. Už bylo moc.
Tohle taky, možná s... ne, dobrý. Tady bych mohl něco nahnat. Ale tady to okamžitě ztratím. Jo, počkej, hele, na plný plyn. Moment. Moment, soudruzi. Shit. Já jsem to posral. Já jsem zařadil. Hehe. Je dobrá stopka mimochodem. Klidně. Máme štěstí na ještě jeden pokus. Jo, suverénně. Jde za mnou někdo? No, tady vyjedu. Trošičku. To se mi líbí zatím. Dobrý, že tady ta motorka zařadí přesně ve chvíli, kdy se tam dá ta, ta červená ta tečka. Což nebyla tak úplně pravda u té předchozí. Ty budu ztrácet tak půl vteřiny už. Si myslím. Tak je pravda, že já vím, že za mnou nikdo nejede, stačí se podívat na mapu, ale... Ne, brzdí. Tady ta zatáčka, ta je špatná. Pojď. Jsem tam. Boom. I'm první. Myslím, že jsem vyhrál kvaldu. Cože? A i kdybych neměl tu penalizaci, tak jsem druhý. Janika 10, 23, 4, 5, 5. Bastianini. Mike Di Meglio, dobře. Je pravda, že ten okruh mi sedí docela, no. Že mám nějaký masný ten hráč, sakra. Hello. Hello and fuck you. Nepřenastavilo se to, doufám. Co jenom rychle pojáme. Jede se na kokosy. Je pravda, že teda je změna počasí, no, ale i tak. No, aspoň mi to přijde, že je zataženo. Tak kam ho dáme? Máme ho do šasí. To je zajímavé, že vylepšujete vlastně i takhle motorku. Dobře, no. Tož to jsem nevěděl. Jej, Fortnite je první, druhý, vole. V novém týmu hned druhý. Mimochodem, nestartovali dřív 4 v řadě? Že jo? No možná se ne, myslím, že se nepletu.
Bylo těsný. Přijde ti vlčáci za mnou, tyjo, já se bojím. Musím mu odjet. Tyjo, já se bojím. To jak se za mnou, jak se to za mnou valí, to není dobrý. To jsem prokaučoval. Ne, to nučí spadl na rypák. Teď je, že oni budou frajeři brzdit. Ty vole, co to je? Jaký grafický efekt najednou. Hej. Jo, ono to už začalo pršet, no. Tady nemusíš brzdit, frajere. Ajíčko se to ani za dva díly furt nenaučilo. To spíš autoři je to nenaučili. Ale Kent vyjel mimo trať, viděli jste to? No, ta vyjel na obrubník. Tohle není dobrý. Uf. Bych měl držet hubu s těma obrubníkama. No, či je pěkně teda, no. Mám mokré gumy. Nezastavíme závod. No a to jsem se přesně bál, že se stane. Šajze. No co, jako Rossi, ne? Pomer do toho. Akorát teda na to ne... No, tak nic. Dáme reset. Ještě jednou lépe. Bez zbytečných chyb. Tady už bychom byli, no. Hlavně neprší, prosím. Ten Kent je nebezpečný, hele, já ho asi nedám. Když teď budu mít šanci, budeme brzdit blbec. Wow. Bacha, tráva. Vidíte se, jak zabrzdí, hele. Whoop. Tam taková kaluš. Hm, to je asi je pevně určený, že musí pršet. Kente, lol. OK. Zajímalo mě, jestli za ten pád můžu já. To se schválně podíváme o tom, protože... Já nevím, on tak jako... No, možná jo, hele.
Což je tolik? Ho. Tak tady si v klidu zabezdím. Už se nemusím nikam hnát. To se bojím. Mirko, tobě to vibruje jak jedna pomůcka pro ženy. Myslíš takový ty spalovač energie a tuku? Ty gaťata? No samozřejmě ano. Ano, ten byl trošku pubertální, jo. To víte, musím být poplatným svým divákům. 13 max. Někdy ti ví o sexu víc, než jsem věděl já v jejich věku. Shit. Bylo trošku pozdě, uznávám. To nelíbí. Když je pravda, že pokud jsem furt první, tak bych měl držet hubu a jet. Žádný, mně se to nelíbí. Ale dohádí mě. Jsem tam udělal tu chybu. Já získám tady, protože oni brzdí. Na několika místech. Tady nemusíš. Už mluvím jak Jager, tady nemusíš, vole. Tady až někde tady. To je krásně bez problémů. Je pravda, že ve skutečnosti bych si to netroufal ani omylem. Tady taky ne. No, trošku. Pustit plyn. Ale tady se nám probudili fanoušci aj. No a to bylo trošku lepší. Mějte se, jak krásně jsem to projel, ty brdo, až jsem na sebe hrdý. Jsem taková blbost. Jsi si to domrvil tou zatáčkou.
Ach jo. To se ztratil půl vteřiny, ty jo. Jsem malem sletěl, mimochodem. Jirko, riskuješ, vole, když si listy asi lísknu normálně. Mimochodem to hraju na reálnou nebo hard obtížnost, teď ani nevím, člověče. Jsem začal o tom přemýšlet. Nevím, bylo to vidět na začátku, kdo si to má pamatovat. Nespadni. Přece jenom na suchu se to projede líp. No na suchu to projede ten naplno, ale tady ne. Na vodě. Poslední kolo. Zkusme ideální. No ideální nebude, ale... To vypadá nadějně. No, nerad bych zakřikl, nerad. Mějte se, jak to teďka poseru a sletím. Hele jo, sledujte. Je to doma. Uf. Our director will be taking us to Parc Fermé shortly to watch the celebrations on the podium, but first let's quickly check out the final position. He deserves these celebrations with his mechanics cheering him on. He dictated the rhythm of the race. No one could keep up with his seriously impressive pace.